Kde jsem? Co se to stalo? Já konečně jsem venku z toho písku. Proč jsem na ostrově? Jo. Ježiš, bolí mě hlava. Už si vzpomínám, co se to stalo. Jo. Teď ukradnem ten jeho blbej smarag. Co to je? A druhá je. Svíďo! Dostanu tě, zloději! Neudikneš! Nikdy! Neudikneš! Vždycky tobě uniknu! Tohle se stalo. Počkej, kde mám ten smaragd? Tady je. Taková nádhera. Ale počkat. Ten pirát musí být někde blízko. Měl bych prohledat ostrov. Takže tady nic není. Teďka ta druhá strana. Jestli tam někdo bude nebo něco. Radši si vytáhnu meč. Něco tam vidím. Hej! Co tu děláš? Prosím, pomocte. Ne, chtěl jsi mě zabít. Tobě nepomůžu. Musím se vyhrabat. Já zvládl jsem to. Asi bych mu měl pomoct. Přece jenom jsme na ostrově. Bez lidí, bez jídla, bez pití. Vedlou to půjde líp. Tak dobrá, pomůžu ti. Ale jenom, když mě nebudeš chtít zabít znovu. Prosím, pomozte. Pojď, musíš si sem lehnout. Nazbírám nějaký kokosy. Počkej tady. Už to mám. Tady ho máš. Našel jsem jenom jeden. Rozplul jsem ho. Dobrý. Tak snad ti bude líp. Jo, je mi líp. Tak musíme počkat. Slunce vychází. Pomáhám ti, protože přece jenom jsme jediní dva na ostrově a lepší dva než jeden. A tady máš ten svůj. Tady máš ten svůj krystal. Zloději, dva sní víc než jeden. To je jedno. Ale přece jenom, kdyby na nás něco zautočilo, lepší jsou dva než jeden. Musím si odpočinout. Já se jdu porozhlédnout, zůstaň tady. Hele! Nic jsem nenašel. Kde jsi to vzal? To jsem měl u sebe. No, třeba s tím postavíš nějaký úkryt. Jo. Bude tady asi hodně zvířat. A možná na nás někdo zaútočí. Potřebujeme nějaký úkryt. Tak, máme tady nějaký dřevo. Tak si něco postavíme. Konečně to máme. Tak, aspoň nějaký přístřešek. Mohlo by to stačit. Jo, tak si zatím lehni a já budu strážit. Potom se vystřídáme. Už mě to tu nebaví. Co to tam je? To snad ne? Ajeje. Dělej, zbuď se! Jsou tam zombie a skeletoni. Rychle. Počkej chvíli. Ježišmarja. Dělej! Jo. Stříle. Musíme je dostat. Mám ho. Bacha, jeden je u tebe. Aha, kde? Dobrý, už je mrtvý. Tam bude další. Máme jeho ruku.
Ježiši, tam je další ve vodě. Pozor. Cíle. Ne, další. Bacha na něj. Má zbraň. Bacha! Jak seš na tom? Dobrý. Je ti něco? Ne, jsem v pořádku. Ježíš, to tady nech ležet. Jo. Rychle, pojď si lehnout. Dostal jsi to? Ne. Tak pojď, musíme do naší chýše. To snad ne. Další zombíci.